1300 diváků, televizní kamery, účastnice ze všech krajů Česka. Takové bylo první finále soutěže Babička roku České republiky. Konalo se v Olomouci. Hostitelem byl Olomoucký kraj, organizátorem jeho krajská rada seniorů, co by průkopník akce na regionální úrovni pořádá už 4 roky. Překvapivě se nám podařilo roztáhnout to vlastně do celé republiky, to finále. Takže máme skutečně 14 finalistek, což se zdálo být v polovině roku velmi, velmi těžké. Podařilo se. A já jsem přitlačil trošičku na kolegy hejtmany, aby se tou problematikou zabývali, aby nás podpořili, aby měli ve svém kraji zvolenou babičku svého regionu a aby ji poslali a delegovali k nám na to finále. Před porotou se babičky představili v rozhovoru a volné disciplíně. Na pódiu se tančilo, zpívalo, recitovali básně, hráli scénky, komentovala fotografická tvorba nebo předváděla i proměna v motýla s gymnastickými prvky. Bylo pohyb tanců, dneska jsem učitelka a přepohyb je můj život. No. Pojala se to jako přeměnu, protože sama v životě teď prožívám přeměnu, tak mi to prostě tak napadlo. A mám takový jako nápady hloupý, no, třeba někdy. To je písnička Okolo Hradce v malé zahrádce, ale já umím úplně jiný slova a já jsem ty slova dala skautské kapele a ta ji zhudebnila. Já jsem hrála divadlo, zpívala na etrádách, takže jako to mám v krvi, ale nevím po kom. Zástupkyně Olomouckého kraje zase vsadila na prezentaci rodné Hané. Celou naši hanáckou metropoli, úrodu, lidi, tradice, zvyky a nářečí, protože tady žijí a žijí tady ráda. Jsem Hanák od hora až dolu. Jako babička sympatie byla vyhlášena Zdeňka Floriánová z Jihočeského kraje. Bronzová skončila Miloslava Bálešová z kraje Ústeckého a stříbrná domácí Marie Záhorová, a které nakonec patřila vítězná Zlatá korunka. Babičkou roku se stává Jarmila Kurbová. Jsem úplně v tranzu. V životě opravdu, a že mám život dlouhej, jsem něco nezažila jako teď. 91letá žena všechny okouzlila svým nadšením, aktivitou a životním optimismem. Já čtu hodně, chodím na procházky, na koncerty. Já prostě kulturně žiju. Já jsem sama péru nevařím, ale jinak jako se zúčastňuju veškerých podniků. Soutěž se obrovsky vydařila, když vidím to nadšení těch, kteří jsou tady dneska v publiku, když vidím, jakým způsobem k tomu přistoupily všechny babičky z celé republiky, jakým způsobem k tomu přistoupila krajská zastupitelstva, podpořila tento projekt. Tady tato aktivita, tato prostě nemá v České republice období. Krajská rada seniorů Olomouckého kraje, je to náš projekt. Je to vlastně naše miminko, které se tady narodilo, takže my bychom tu tradici chtěli udržet a prostě to držet. A chtěli bychom to tady mít vždy, snad se to podaří. V Olomouci před právnickou fakultou Univerzity Palackého začala opět vyrůstat symbolická věž z papírových krabic pod názvem Sametová rekonstrukce. Jako happening ke 30. výročí 17. listopadu a studentskému hnutí za svobodu a demokracii za účasti pamětníků, zástupců univerzity, města i Olomouckého kraje. Tak to vlastně spíš byla informační zeď nebo nějaká výlepová plocha, kde jsme těm komunistům tedy napsali nějaké vzkazy, o kterých jsme chtěli, aby si je přečetli, aby věděli, že už se jich dávno nebojíme a že ta jejich doba už asi skončila. Papírová zeď tehdy stála před okresním výborem komunistické strany. Jsme si uvědomili, že odsud je to mocenské centrum, které vlastně souhlasí se sovětskými vojáky tady u nás, souhlasí vůbec s tím komunistickým režimem, oni byli součástí teda, takže postavit tady zeď, tak jsme jim chtěli naznačit, my nejsme vaši. Do té dnešní mohl přispět se vzkazem v následujících dnech každý, kdo chtěl na něco poukázat nebo zdůraznit. Jedna věc, jako vlastně ukázat těm dětem, že se tehdy něco dělo,
a zároveň vlastně říct si, že sice demokracie a svobodu máme, ale když nebudeme aktivní, tak oni taky můžeme přijít. To znamená, že vlastně stále má smysl být aktivní. Na to třeba myslet teda pořád, protože když na to nebudeme myslet a nebudeme tedy nějak svoje představy, které jsme měli, prostě sledovat, jestli jsou naplňovány anebo naopak zrazovány. Svobody, které jsme dosáhli, tak je třeba si vážit a je třeba si hlavně připomínat, protože když si nebudeme připomínat, tak nám zevšední a když nám zevšední, tak přestaneme být ostražití. Ve společnosti si myslím, že lidi aktivní jsou a že je skvělá věc, že můžeme být aktivní, že té demokracii a svobodě bylo učiněno zadost, že jí máme dostatek, akorát s ní musíme potom správně pracovat.